Zdraví vás, Michal Šeps. Sice jsem teďka u moře, jak můžete vidět, ale to vůbec nevadí, protože 2. a 4. 9. chci vás pozvat na super festival, který se jmenuje Festlest. Bude v Ostravě. No a vystoupí tam samozřejmě superména, jakožto třeba Vlasta Nedl s kapelou, Prague Union, Midi lidi, no a i já, a samozřejmě i další spousta kapel. Takže 2. a 4. se potkáme v Ostravě. Festlest, pisy do kalendáře. Čau!